kterou jsem složil tady taky jednoho chmurného večera v tom chlévě, co tam máme, co jsem si tak předělal na to, abych tam mohl zpívat a hrát. A původně jsem tu píseň na desku vůbec nechtěl dát, protože jsem si myslel, že se pro naši kapelu moc nehodí. A nakonec jsem rád, teda, že jako poslední jsme ji na tu desku vybrali. A vy pak uslyšíte ji tam v tom diáru. Jinak díky, že jste vykoupili všechny vstupenky do UFA na březen, jo. Bylo to asi 2 dny, je to fajn. V Ostravě vykoupili, prosím vás, dvojnásobný počet vstupenek za 5 minut. Takže předpokládám, že příště, protože tohle už je taky moje doma, to bude ještě lepší. Jinak se do UFA těšíme, že vždycky na Trutnově nám říkají, že jsme komerční srágory, že jako tam moc ne, a když tak zadarmo. Takže tady moc nehrajeme a musím říct, že se hrozně těším se. A už budu zpívat. Mě říkali, že je vyprodáno, a tady ještě spolu. Že já jsem to ještě neviděl, ten film celý. Že já jsem byl na premiéře v Praze a mně se prostě ve 3/4 toho filmu strašně chtělo čůrat. Tak se muselo dejít. To by tak, jo. Radši vypli. Ne, už to nevypli. Ne, já jsem taky šla čůrat, my jsme ještě spolu. Je taková věc, že na konci premiéry se většinou tleská. Když to není úplná sračka, tak lidi to tleská. A my jsme to normálně počurali. Ne, nemusíte Nemusíte tleskat, ale my jsme o ten potlesk přišli, my jsme ho ani neslyšeli, pak nám říkali lidi tleskali, my jsme říkali, fakt jo, to je škoda, že jsme tam nebyli. No. A tak jsme si dneska řekli, že si to dáme. Takže tady prosím. No. Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Kus sněhy ti za nechty slíbí a dají víc síly se prát. Na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát. Slyšíte ji nahoře? Jestli se blíží k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě milžou. Zda couvám zpátky a plýtvám řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Nebo jít s proudem, na lusknutí prstů se začít hned smát. Mít svůj chodník slávy a před sebou davy, přes skroucená záda být součástí stáda, ale zpívat a hrát, kotníky líbat a stát na křídle všech slavíků a vlastně už ze zvyku přestat se zbytečně ptát, jestli se blíží cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě milžou. Zda couvám zpátky a plýtvám řádky, co řvou, že už mi doma neotevřou. Tak jen taková ta mezihra, to je strašně dobré. To uslyšíte pak.
Protože v 7 začíná další film. Tak, ale my jsme si řekli, že se budeme chovat dneska trošku anarchisticky. Tak třeba po filmu, kdybyste chtěli, jak jsme si říkali, že bychom tady chvíli zůstali a že bychom si mohli o tom tak jako pokecat. Kdyby vás jakoby něco samozřejmě zajímalo, předpokládáme, že všem se to líbit nebude. To řekla paní z druhé řady. Jsem jako zvědavá. Jako reakce jsou prostě rozporuplné. Někteří to chválí, někteří říkají jako Takže my samozřejmě doufáme, že budete patřit do té první skupiny, ne do té A po filmu se tady stavíme zase a kdyby někdo měl jako nějaký dotaz, tak vám ho rádi zodpovíme, viď? Ano, a kdyby jsme se náhodou během té projekce zvedli a odešli, tak to není, protože se nám to nelíbí. Ale protože jdeme čůrat a my se zase vrátíme. Tak hezký zážitek.